Takže čau lidi, v dnešním videu si tady ukážeme všechny mé brawlery a všechny mé skiny, na kterých ty, prostě skiny na ty brawlery, jo. A ještě než na to půjdem, tak bych byl moc rád, abyste dali odběr, moc by mě to potěšilo, ale jako nenutím vás, jo, a můžete dát like a ještě něco. A vytvořil jsem si nový klub, jmenuje se Matis Gang, tady, Matis Gang, je tam, počkejte, no, jmenuje se Matis Gang, jo, jsem já. Ahoj, vítejte, Matis Gangu beru lidi od 9000 trofejky, dávám, když lidi nehrajou 10 dní, jo. Takže tak no, můžete se do něj připojit, kdybyste chtěli. No a my už jdeme na to. Takže šelina. Takže šelina. Boom, tenhle skin. A tenhle skin. To je věta. Že. Tak. A tak. Zapomněj skin. A teď jdeme na Colta. Haha. Takže boom. Boom. Tenhle ten skin byl dokonce zdarma. Když jste tady někde měli tyhle ty dárky, nebo něco, takový gifty, nevím, co to bylo. Ježišmarja, protože jsem ty vole. No dobrý. Bull. Brock. Ok, Brock je taky docela dobrý. Tak. Beach Brock. A Zombrock. To je hodně pěkný skin. El Primo. Tak na El Prima nemám žádný skin. To je moc drahý na mě. A dělám se sem. Barley. Na Barley mám jeden skin a to je Red Wizard, to je z Clash of Clans, jo, to je z Clash of Clans skin, to je docela hustý. Poco, na Poca nic taky nemám, no, moc ho nehrávám. Rosa, no na Rozu taky nic nemám, Rozu taky nikdy moc nehraju. Jessie, no taky ne, mám na ní ale Hypercharge. Dynamite, takže Dynamite. A Coach Mike, takový fotbalový skin. Já jsem ho kupoval asi nějak minulý týden, když byl ve slevě a stál 39 gemů. A je to epický skin, jo. Zajímavý. Motik. Na tyka taky nic nemám. Tak, 8-bit. Tak, na 8-bita. No. A 8-bit takovýhle klasický, no nějaký vole. Jako je to pěkný skin na něj. Tak, Rico, na Rika asi taky nic nemám. Toho tak nějak nehraju. Ale Daryl. Ok. Daryl, no. Ok. Scott Daryl. Jo, to je takový fotbalový míč. Ten byl taky zdarma. Že byl tady v nějakých těch dárcích. A tak. Počkej. Tyhle. No. A tenhle ten skin, ten byl taky v těch dárcích, prostě tady někde, jo, v lobby, jo. A tenhle ten skin střílí gemy, to je zaustý. Penny. No, Penny, na Penny taky nic nemám, protože to nějak nehraju, to je nějaká slabá mi přijde. Ale, nějaký lidi mají rádi. Takže Karlo, jo. Goblin Karl. Ten mě padl ze start dropu. Docela pěkný skin, jako na to, že to je normální teror.
Na Jackie nic nemám. No. Gas. Na Gasy taky nic nemám. To je ty. Ale Bow. A tohleto bude trošku speciální, protože na Bowa mám lidičky. Ty vole, legendární skin, to je Mecha Bow, to je legendární skin, ty vole, který jako normálně stojí 299 gemů, jenže já jsem ho kupoval ještě než přijali do hry Blingy a já jsem ho, pokud se nemýlím, jsem ho koupil za 10 000 star pointů, jo. Takže tak, no. Celá pěkný skin. Potom Warrior Bow a potom Ho Bow. Jo, to je vánoční skin, ten jsem taky kupoval ve slevě. Celá pěkný skin. Jo, to hodně pěkný skin. Ta čepice tady je hodně pěkná. No. A jdeme na Emzačku. Na Emzačku mám jeden skin. Je to Mean Grill. What the fuck? Girl. No, nějak tak. Stew. Na Stewa mám jenom jeden skin a to je tenhle ten skin. Rockstar. To je Superstar Stew, já myslím, že to je Rockstar. To je ten kód. Okay. Piper mám jen jeden skin a to je Pink Piper. Okay. Na Pam nic nemám. No. Frank taky nic nemám. Bibi. No. Tak na Bibi mám jeden skin a to je Bubblegum Bibi. Ten, jakože já musím říct, ten normální, to je rare skin, ale jakože je hodně pěkný. Jako Bibi je sledově hodně pěkný skin. Ale tenhle ten skin, to je tak pěkný, ty vole, to lízátko. Tenhle ten skin se jim hodně poved, jakože. Jsem rád, že ho mám, jakože. Okay. Mám retro na něho. To vypadá. No. Co? Pěkný skin. Edgar. Takhle. Blackbeard. Edgar. Griff. Nic. Bonnie. Unicorn. Bonnie. A Food Bonnie. Okay, Food Bonnie. Gale, na tom taky nemám žádný skin. Lola. Taky ne. Sám mám Sam Teddy. Takhle. Larry a Lori. Na toho ani teď žádný skin není, jenom je ten takovej ten červený skin, nebo ten takovej ten kontroler skin, jenže já ho nemám, protože byl v oferce a já jsem to nekoupil, protože to bylo nějaký drahý. Mortis. Já úplně nevím, jako, jestli se tohle počítá jako skin, protože má jenom klobouk. Ale asi se to počítá, protože je to tady takhle v tom. No, takže asi tak. Tara. Takže tu je Stara, to se jmenuje Stara. Ten skin dřív vypadal jakože jinak, jo, ale on ho nějak přeměnil. A jmenuje se Stara, ani nevím. Jean. A to taky nic nemám. Maxka. No lidi, to mi volal kámoš z Fortniteu. GT Max. Squeak.
Na to taky nic nemám, bohužel. Look at this primitive I life form. taky ne. Pathetic. Runway Grey. Na to mám jenom jeden skin. Takový jakoby zloděj, nevím. RT. Na to taky nic nemám. Dodge. Taky ne. Niko. Taky žádnej skin. Jakoby, já nevím, ale mně ten Miko přijde nějaký, jakože ne slabý, ale on je hodně o taktice, já si moc neumím, proto ho máme na 429 trofejích, no. No. Leon. Leon to Stray. Search. Na Searchi taky nic nemám. A Corelius. Tak. No. Tak my jsme právě teď projeli 47 skinů, teda brawlerů. A asi nějaký... A jakože... Asi mám dost skinů, jakože já nevím, no. To nejsou asi nějak extra vzácný, ale já jsem za to asi spokojený. A pokud se vám tohleto video líbilo, tak můžete dát like a odběr a u dalšího videa zatím čus.